Musím uznat, že jedna věc se mi na Dark Souls líbí opravdu ze všeho nejvíc. A to nejsou zbraně, nejsou to bosové. Ani tenhle ten ksichtík, který té slečny ovšem. Koze! Jestli se ptáte, jak jsem si to přiblížil, tak našel jsem vlastně ve Firelink Shrine tam dalekohle, tam si jeden maník něco pozoroval, nějaké slečny, které se tam koupou v řece, tak si tam pozoroval, najednou je tam zabil kostlivec a ten dalekohled mi tam teda přenechal přímo na tady tenhle ten účel, takže minuta ticha za tohleto. Myslím, že ten souboj v minulé části, myslím, že si to hodně zasloužím po tom souboji, takže minuta ticha. OK, doufám, že jste teda stihli si udělat svoje potřeby, jako já, nedělám si prdel samozřejmě, ne, když tak až po nahrávání se sklidně vrátím, ale teďka, to bych si teda nevolil, to je hodně neprofesionální, takže díky moc slečno, nebudu vás zabíjet, můžeme stoupit do jejího kavenentu, ale každopádně ty dva kopečky tam s ním necháme a vrátíme se sem, když tak ještě v podstatě po nahrávání, nebo spíš já se tady vrátím, ale když tak vám ještě pustnu obrazy na Facebook, takže tak. Nicméně já se tady vítám u další části našeho Let's Play ze hry Dark Souls Prepared Rage Edition a dneska teda máme na plánu porazit bosse jménem Pinwheela, nebo Pingwheela, nebo sakra Pinguína, jako tučňáka, nevím co. S bojem slečno byla vaše přítomnost byla opravdu lepší než třeba i v GTAčku 5C v tom strip baru. Ne, okej, okay, to ne, to zase ne, to... To musím říct, že ne. Nicméně teda. Hodně jsem hrál za kamerou, moc jsem se farmil, no moc, asi jenom na dva levely, nevadí. Našel jsem teda vlastně ještě jednu tu Estus Flask šardu, kterou jsem teda odnesl té ženské, že jo, která mi dala Estus Flasky na plus 3. Vím, kde je ještě jen ta šarda, jenže jsem byl jiný si pro ní chodit, takže si pro ní půjdu třeba zítra asi mimo záznam, takže tak. Zbraň máme stejnou, to máme stejný, ano, ano, životy máme. A jedna nejlepší věc, kterou prostě autoři From Software si řekl nope a dostaneme to až teďka, je to teda schopnost warp, což znamená nic jiného než teleport na různé bonfire. Takže když budeme chtít zpátky do ne, tam nechci. Když budeme chtít třeba do Undead Paris, tak uděláme tohleto. Vteleportíme se vlastně na to dané místo, kde jsme se ten bonfire rozsvítili a normálně pokračujeme, nemusíme to obíhat přes to Enderlandou, ale přes tam tu švédskou trojku, vlastně ne, my jsme se tam něco otevřeli, že jo, ale prostě přes ten Sandsworth, přes ty pasti, vole, tady se už nikdy nevrátím, přísám, ne vole, počkej, na ser si Sandsworth, tak jo. Tak jo, to jsme teda si teďka vysvětlili ten warp, tu schopnost warp, jinak jsem si, jo, ještě jedna dobrá věc. Vylepšil jsem si ten klap na plus 9, 10 dokonce, plus 10. A teďka nevím, my myslím, že musíme najít ještě nějaký ember, abychom si to mohli vylepšit na plus 15, jestli to teda jde, mělo by to jít teda. A u tohohle typka si ještě potom ještě musím koupit jakoby jen takovou věcičku, která se potom... No prdele. Blablabla. Tak, která se potom bude hodit, protože... Ano, crest, no prostě crest of Artorias, je to něco jako klíč prostě, kterou zastrčíme nebo něco, prostě jak jsme byli před tím lesem, že jo, jak tam byl ten motýlek, tak tam byla taková ta, jakoby brána, kterou jsme museli jakoby otevřít a tady to, když si koupíme, tak to tím otevřeme, ale dobré, že teďka se může naportit k tomu týpkovi, ano, díky moc, ahoj, a můžeme to tam hnedka koupit, nicméně, my teďka půjdeme do Firelink Shrineu a půjdeme na bose, já teďka přiznám se, že jsme se koukali jakoby na tu samotnou lokaci a musím teda říct, že jako fakt hnus, nevím, jestli tam vyznám, teďka ani nevím přesně, kde to přesně je, ale myslím, že bych to na to měl jakože narazit, takže by to mělo být OK. Tak jo, Firelink Shrine, jeho, tak jo, tady mám nějaké typky, že jo, normálně 10 Estus flašek, to je jasný, teďka kde to sakra bylo, tam byly nějaké lepky potom, kde ten pinwheel je, a zdravíčko. Oh, hello there, I'm pleased to see you safe. Aha, takže tady můžeme modifikovat. Jo, tady nás naučí magii, kterou nebudeme stejně používat, takže tak. Jo, jo, kámo, díky moc. Jo, vlastně, na tebe jsem tak trošku zapomněl, kámo. Jo, vlastně my jsme dostali od té ženské. Jsem od ní dostal takovou věcičku, počkej, já mi ji ukážu. Počkej, jak se to jmenuje? Ne, ne to máme. Nebo je to třeba v tom? Lord Vessel, jo. Tady tohleto. To tam dáme a otevřou se čtyři takové cesty.
ke 4 různým bossům. A to se řekne potom. A díky vlastně té ženě s těma kopečkama můžeme vlastně se i takhle portit. Takže zdravíčko, pane. Ah, hello. Was it you who rang the bell of awakening? I am the primordial serpent, King Seeker Frant, close friend of the great Lord Gwyn, chosen undead. Takže nějaký přítel od té Gwyn. I wish to elucidate your fate and the very reason your kind have appeared. Chosen undead, your fate is to succeed the great Lord Gwyn, so that you may link the fire, cast away the dark, and undo the curse of the undead. Now, let us take that vessel on a journey. I assume that you are ready. Now, be still. This is the Firelink Chamber for the successor of Lord Gwyn. Now, place the Lord vessel on the altar. Jste si jakože mysleli, že tady je zkrátka nějaký normální moderní výtah nebo něco? Haha, nope! Tady tohle je Dark Souls doprava, tady to fakt jako. Díky moc, kámo, nevím, jestli se ti tady chce takhle vyset, ale OK. Tady úplně náhodně prostě z té malé kapsičky v té sukni vytáhneme, no však uvidíte sami. Zkrátka absolutně nechápu, jo, prostě level Dark Souls, to je úplně normální. 11 medoedů z 10 doporučuje tady tuhle tu hru samozřejmě, včetně mě. Asi tak. Teďka bude takový blesk nebo něco, ne? Hej, ta maska je teda, ta helma je úplně epická. Teďka uděláme bum bum bum, že jo? Ano. A teďko by se teda měly otevřít 4 cesty. Ke 4 různým bosům. Lord bosům, kteří hlídají toho finálního bose. Takže asi tak. Dobře, tady je jedna ta. Tam se myslím, že teďka vydáme. Myslím, že to je ono. Tady tohle je v Enerlandu, ano, to víme. Tahle cesta je... To je kurva kde? No, nevadí, najdeme. A jednu, jo, tam tu jsme si vlastně ještě otevřeli ptameta, jak jsem vám říkal, tom klíči pro toho Artoriase, nebo co to bylo. Tam půjdeme na Sifa, no. Very well. As King Seeker, I shall now instruct you, the Lord's successor, in your next task. To achieve your fate, fill the vessel with powerful souls, commensurate to the great soul of Gwyn. Scarce few... Okay. Okay. Very well. As King Seeker, I shall now instruct you, the Lord's successor, in your next. Ano, blah blah blah. Jo, jasně, jsem ready. Tak jo. Myslím, že nás tady už nic nečeká, takže můžeme jít rovnou hore, přímo na tam toho bose, na kterou teda chceme jít. Ono je jedno, na koho půjdete jako prvního, ale když tady ten je nejblíž, jo, myslím, že je i nejlehčí. Protože ten boss, on, já jsem se koukal i na jeho ten lore video, na to lore video vlastně. A jde, no má to celkem zajímavý příběh ten boss, no. Tak počkej. Aha, takže fit item, warp, takže u něho se vlastně můžeme, jo, jasně. Fit? Co znamená feed, sakra? Jako feed nakrmit, že jo, ale prostě, proč u něho? No, nevím, nebudu nic zkoušet, radši aby ještě něco nepostral. Dobre, tady se asi nedostaneme, jasně. Kde ta cesta do řídí k tomu pingvílovi byla? Tady to projdu? Myslím, že bych měl. Tam bych to asi spadnout nechtěl, co? No jasně. Tak jo, počkej, já potřebuji najít tuto cestu. Tady se dostaneme, jo. Tam bylo to. Chviličku, jenom já to musím rychle nalézt. Teďka fakt nejde, to právě bylo. A nějaké duše se vždycky hodí. Tam to neprojdu.
To bylo právě někde tady dole, někde prostě tady se to dalo odbočit. Kámo, nevíš cestu, že by tady dolů? Tady je ta, tahle ta, že jo, mrcha, jasně. A dál to asi nevede, co? No hovno. No já to střihnu a hnedka se ozvu, jakmile tu cestu najdu, no. On tady někde je, já přesně nevím, kde, no. I find a way. I hope. Tak jo, snad to teda je ono, teďka nevím, jestli se přesně tady to otevřu, ale já mám pocit, že tady ta lokace už byla jakoby přístupná jakoby dřív, teď to jsou to katakomby, že jo? Pokud se nepletu, což teda asi ne, protože jsem tady už, jasně, katakomby. Jo, tady už vidíte takové ty lepky, které vybuchujou mrchy jedny. Auva, no jasně, tak bych se asi mohl hýnout, jestli se chcípnu jako malá děvka, ty vole, hnedka na začátku. Nechám jít bouchnu radši. Boukneš? A už. Dobré. Je tam ještě jedna, co? Tak ty ještě budeš žít, že jo? Ano, jasný. Oni se ti parchanti budou teď pořád oživovat. Oni tady mají takže nekromancera, který byl jakoby v tom... Který byl... Ajaj. Mrcho, tady jsem. Jo, tady jsi. Mohl bys statit dolů, že jo, třeba. A už. Oni tady mají nekromancera, který teda je oživuje. Nečekaně. A zkrátka my ho musíme zabít, aby vlastně neoživoval ty kostivce už, no. Nečekaně, wow. A ani za ně nedostáváme žádné duše teďkon, jsem si všiml. A nebo jo, nebo za ně dostáváme, já jsem cripple a ne to. Wow. Výborná práce, dole budou zase, že jo. Tak, slez to, bye bye bitches. Tak já je nalákám všechny asi, pojďte babies. Oni se budou stávat pořád, ale who the cares, who the fucking cares. Tak, jeden auva, dobře, fajn. Druhý, tady a třetí. No, za ně nedostávám ani hovno, takže navrhuji jim zdrhnout. Tak počkej. Je počkej, oni, co tu děláte hoši, vy jste nějak upgradeovali ty vole. Já musím jít toho nekromancera. Jinak jich tady bude fakt nekonečno. No tak. No au, tady po mně. Možná. No, nice ty vole, nice. Já ho fakt budu muset najít, on tam bude někde, já myslím, že tam můžu skočit dolů potom a najít ho, ale já tady tu lokaci seriózně vážně neznám, takže to bude střihu jak svině dneska, ty vole, fakt. První pokus nevyšel tak, jak jsem si asi představoval, zkusíme to na druhý, takže uvidíme. Já nevím, já to zkusím celé asi proběhnout ještě jednou, nevím, jestli má smysl prostě tady zabíjet, když tady mají někde toho nekromancera. To spíš bych se potom asi musel vrátit, jo? Tak už boukáš, oh shit. Dobré. Tak, pojď další. A. Ty vole, uhni! To je debil. To je debil toto. Já nenávím ty kostivce, ty vole. Oni se nezdají, ale oni jsou celkem silní, jakože. Hajzle! Šli se vytvilkou tím malinkým štítem, ty vole. No pojď, dej si útok. To je všechno. Au, ty vole, strop zastranej. Tak. Ženo, vy byste mohla bouchnout. Děkuju, to není žena, prostě vypadá to jako nějaká zastraná lepka. A pojď dolů, dělej, au! Děvo! Tak, lezem. Tam se dost možná naskočit, jo, takže já si ještě vezmu rychle duše, tak. Kam to vede tady, vole, kam to vede? Haló? To seš ty, kámo? Au. Nevím, jestli to je on, každopádně někoho jsme teďka zabili, takže uvidíme, jestli to bude healovat. Wow. To jak si blokl? Nech mě healnout. Dobré, děkuju. Kde seš? Ne, nevidím. More, to se nedělá. Tu máš. A jo, už dostáváme. Takže vypadá to, že jsme... bonfire. Wow. Kamaráde, ten jsem se vůbec nevšiml. Jako nestěžuju si. Samozřejmě, máme bonfire, jakože wow. Já myslím, že tady té lokaci je jenom jeden bonfire, ale...
Ne, on vlastně tam bude, to je jen začáteční lokace, tam bude ještě jedna, co to uděláme? Co jsme to právě udělali? Co to sakra? Fuj, šváby, fuj. Mrtky jedny, tak jo, vši, vstavejte. Jo, to jsme vlastně otevřeli dveře, no jasně. Pojďte chlapáci, jdeme na to. Wow. My mistake. Pojď. Ještě. Tak. Tíhletí a jestli by se teda... Wow, počkej. Ty jsi past, že jo? Pojď! Nic? No, někdy to past bývá. Další, jej kamo, ale ty nízké snímky mi tady fakt serou. Ta hra prostě, to není mojí sestavou, to je prostě špatná optimalizace na tom PCčku. Je to prostě tak na hovno, jak to nemůže být, jo. Čekaj, já půjdu sundat toho debila. Wow. GG guys, ale jako ocenil bych, kdybyste mi uhnuli. Vole, uhni. Tak. Hello bitches. Tady žiješ ještě, jo. Tak pojď. Vá! Pojď ještě jednu. Hehe, au. Počkej, hilni se, tak. Au, to bude bolet, jasně. To jsme tak nějak čekali, ale OK. Pojď. Do prdele s tváma uši, ale. Tak, dva jsou dole. Wow. Bylo dobrý, fakt. Tak, tady je další pinda uzená. Wow. Ty vole, si nic netrefím, vole, protože tady jsou nízké stropy strašně a... Au! Hej, ale hoši... DO PRDELE! Jsem si nevšiml, že tady je nějaký sraz, vole. Ah, jo, no nevadí. Teďka tady nebudu střílat, protože to není moc daleko, že jo? No, jasně. Opět v katakombách. Ah, jo, no, tak jsem přišel svoje jestu slasky, ale okej, no nevadí. Tak, stáváme, budíček, hoši, jde se do školy. Do školy smrti, hajzlové. Dobré. Ty vole, kámo, jděte do prdele už. Pojď si. Debile. Proti mojemu ký nemá šanci, parchante. Tak jo. Ah, výborné. Takže já bych teda, jo, to vlastně on už je mrtvej, že jo, takže... Já bych je tady mohl takhle jenom vlastně vykylit a... Wow, to byla jaká šipka. Umři, vole. Tak, už jsou za ní zkušenosti, respektive ta duše. Takže v klidu. Au, hej, ale hoši, vy jste nějak upgradeovali od minulé doby. Vy jste dobře upgradeovali. OK. Dole vidím mlhu. Absolutně nevím, co to znamená. On by tady někde měl být skrytý bonfire, jo, takže tak. Tady se žajzle. Au. Vole, ne, nepadej mi dolů hlavně. Pojď. Ne, dej tam ten, dobré, tady seš. Mrtko jedna, tak jo. Vole, odkaď. Počkej, heal. Ty tady seš. Umři. Hehe. Dobrý. Co to sakra, odkaď, vole, kde jsou? Projdem to tady ještě, co tady bude. A, zdravíčko. Au. Tvoje nájezdy nenávidím, vole. Tady to asi nevylezem. Fajn. Haló? Já tady někoho slyším. No jasně, přímo za dveřma, že jo, vole? Na, tak. OK, lucerna. Lucernička. Amnesia style. Lucerničku a teďka nebudem používat, když tady je tmák v prdeli, ale... Myslím, že se to ještě dá. Tak vstávej, vole. Pojď si, nekopij do něho, vole. Tak. Jo, pořád dostávám zkušenosti, takže easy beast zatím. A dobrý. Tam je další. A kolik vás tady bude. Nice. Halo? Bude za mnou, ne, nebo něco. Ne, tady je ten sniper. Ne, to není sniper, to je tady víc. A jo, je to sniper.
Wow, double kill! To prdele. Hey Yoshi, kolik vás tady zase je, vole? Mrtko jedna. Tak, 5 Estus lasek, myslím, že bychom tomu bonfireu měli ještě dojít. Jo, tady sletíme potom dolů, to se dá určitě rozbít. Tak dobře, no, dobře, prej, nedá se to rozbít. Large souly, jasný, a tady to vede kam? Já se úplně bojím tady... No tak, jde to do prdele. Koko. Tak, ještě tahleta, jo, tady je, dobré. Hej, teď jdi někam, vole. No tak. To je pás tady to podle mě, že jo. Já za jenom budu riskovat, vole. Půjdu rovnou tady. Ouši, jak byste tě nevidím. Vybuchni, vybuchni. Vybuchneš nebo ne? No tak, tady asi hovno, že jo. No, vidíš. Výborně. Ona tady někde je nějaká tajná chodba. Ne, to si až prdel. Do píči! Já jsem věděl, že to tam je, vole. Tak pojď. Tak jo, tady je další parchant a my ho musíme nějak... No tak... To mi vyser v oko, to jak se tam dostat, počkej, počkej. Aha, to půjde tady proskočit nějak nebo něco. Jo, tady to půjde. Ale já se ještě vyhýluju. Prdel! Ty si hajzlu, půjde. Kurma to jde. Ano. Ne. No, pindy, vole. Do prdel! Ah, jo. Tam se někde dá seskočit, tyjo. Já nevím přesně kde. Tak, doufám, že tady to mám vykilíno teda, jo. A teďka teda musíme jít dále. Ona tady je fakt seriózně, vážně, je někde tajná cesta, ale já teďka prostě nevím, jak absolutně kde. Tady to projít asi nepůjde, když tam ten zastraný necromancer, vole, že jo. Takže tady musíme teďka odbouchnout ty lepky, nebo co to se kraje, prostě nějaké chujoviny. A jo. Dobré. Teďka tady tuhle. Bouchni. Teď do pindy, vole. Teď do pindy, přísám, vole. Tak jo, my okolo to hezky probíme a půjdeme teda dál. Já teďka nevím, kam to vede přesně. No vy se oživíte vlastně, parchanti, že jo. Jak, vole, když to přeletěl. Hajzle. Tak jo, tady další, no jasně. Debile. Tak jo, tady je něco. Co to sakra? Co to udělá? Wow, a tě viděl, vole. Já jsem tě viděl, hajzle. Co jsme to vlastně provedli teďkonc? My jsme něco posunuli. Aha. Vole. Ty snímky, vole. No, vlastně dobře za náma. Tak já se nejdřív postarám o ty vzadu, že jo. To by bylo vlastně nějak logický, aby nás ještě nekilnuli, vole. Pojď! Dobré, double kill. Wow. Teďka vy dva hajzli. Já jsem se nevšim. Do pin! Ustup. A za náma jsou, vole. Heal. Dobré. Wow. Já musím zabít toho hajzla. To je co, nevidím. Dobré. Co jsi myslel, co hajzle? Umři. Dej mu. Uah. Tak. Teďka tady ti hajzli, jež vás tu nějak moc. Ne. Heal, dobré, dej si heala, au vole. Wow. Dobré, aspoň že ten necromancer je mrtvý, jo, aspoň že je mrtvý. Ale jsme už blízko, no, jako jsme už hodně blízko. Já myslím, že jsem našel tajnou chodbu, dámy a páni, takže tady by to možná mohlo jít proskočit. Ano, dobrý. Ještě tam radši heala, teďka se mnou spadne tady ten kretén, že jo. Kamo, ty jsi normální kretén. On mi teďka umožnil tu cestu. Wow. GG. Fakt 11 z 10 metodů doporučujete tu hru. OK. Našli jsme teda cestu. Já se tady ještě podívám. Tady je týpek, kterého asi nejmyslím mám zabít. Huh.
Co dělám v katakombách? Jo. Já tohle debíla asi zabiju, protože mi tady přeji ničemu celkem, že jo? Pojď. Jednu. Protože jsem z něho humanity a samozřejmě můžu zabíjet, že jo? 4 humanity a Crescent X. To je vlastně co? Nějaká ta sekera, ale jo, tady. Na, asi na dexteritu. Nevypadá špatně, vypadá hezky. Ukáž. Jo, to bude na dexteritu podle mě, no určitě. Ale myslím, že jsem teďka spokojím se svým kijem, se kterým jsem teďka jakože fakt spokojený a... Co to je? To asi otočí tam to, že jo, no jasně. Tak, schody jsou moc mainstream, tak radši to zeskočíme. Tak jo. A teďko to chce moje schop... Co tady je, vole? Kam se to vlastně vede? Jo. Aha. Jo. Kde seš? On bude zase zatím, podle mě. No nic, já to teďka nechám asi teďka zavřené, protože já nevím, čím to otevřít. Teďka to bude chtít moje akrobatické schopnosti, dámy a páni, musím říct, jakože. Teďka ale nevím, jestli tam dolů, anebo tady. Oh shit. To bylo, myslím, tady dolů. Nebo ne? Ne, tam ne. Co je sakra tady? Teď jsem trošku zmaten. Hello? Jo, tady už je tohle, aha. More! To čo ti jebe? Vy tam někde budete mít ještě dalšího toho debila, co? Který vás oživuje, že jo? No, té zkušenosti nedostávám, takže asi ano. Ale kde to teďka sakra bylo? Tady ne. Musí být tady, kámo. Když to nám ještě někam vede. Jo. Pojď! Dobré. Heleme se! No koho to tu nemáme, vole? Tak, kde byl dole? Tak, to si otevřu. Teď jsem se otevřel, nevím co, wow. A teďko, jo, ty si skoč, sleď, vole, hlavně já nesmím spadnout já, vole, nesmím spadnout já. Tak jo, a teďka bychom tam ale měli mít otevřené, zdravíčko, kluci. Tak, umři. Druhej. A, tak. Ty vole, kde to sakra jsem? Mami, já jsem se ztratil. Au, vole. To se nedělá. Mami, já jsem se ztratil. Počkej, tak tady je tohleto, jasně, tady jsme teďka šli. Ano, tady jsme se to otevřeli. Nebo ne? Ne. No prdele, kde to bylo? Jasně, tady je to, tady skočíme dolů. Tak. Jo, tady by to mělo být, myslím. Tady jsme se to měli otevřít. Jestli ne, tak jsem debil a půjdeme rovnou na toho bossa a sereme na všechno. Jo, je to tady. Mrcho. Ale nic tady jakože extra ne... Tady jsme teďka byli. No, tak jsem prejkrten jenom já. OK, tak sereme na bonfire a půjdeme normálně tohle. Na toho bosse seriózně vážně stačí prostě. On je fakt slabý, jo, fakt slabý. To pič, jsem pasti, vole. Pojď. Dobré. Ne. Ah, dobré. Teďka jenom jak to k němu vedlo, jo, my vlastně musíme jít až úplně na dno, co? To zněl divně, ale okej. Nebyla tady ještě někde chodba, ty vole? Byla, jenže já jsem kretén a nemůžu ji najít, okej, nevadí. Teďka nechceme jen sletět, no, wow. Musíme jít pomalinku dolů. Aha. Počkej, je to teďka, tam vidíme, jo, duši, takže my to možná musíme, prosím, baby. My se musíme trefit. Pojď! Wow, dobrý. Dobrý, tak tady ještě, ano, dobrý. Green Titanite Shard, OK, a teďka můžeme už asi dolů skočit normálně. A já jsem radši hýval, ještě prý se tu. Tak, pojď sem. Wow, tak jo.
Můžu to vzít, prosím tě? Co to sakra je? Jo, aha. Tebe se asi nemůžu vzít, jo? No, tak jo. Tak jdem tady. Teď budu mít kascenku. Tenhle ten kabrňák, on tady prostě bydlí, nevím, dělá si tady svoji práci, svoje stračky, mastí si tady pérku a tak dále, a samozřejmě kova. A nelíbí se mu, že jsme mu tady prostě vlezli, tak nás chce teďka jakože vyhnat, ale jako nechce bojovat, já ho ani zabíjet nebudu, protože mi to přijde celkem zbytečné. Vole, co to je tady to? Tady asi s tím nic neuděláme, že ano, ale vlastně taky ne. Kamaráde, já hnedka to lívuju, já jen potřebuju, jestli nám hodně nemáš něco na prodání. Takže, můžeme se tady samozřejmě opravit nějaké věcičky, ne hovno, tady, repair. Ok, kolik mám duší vlastně, 21 litrů, to bychom si mohli dělat i level, ne, nebo co tady vlastně máš. Co prodáváš, hammer, zkrátka to, co právě vidíte, to prdele, tak. Šípy nějaké, které mi jsou k ničemu teďkonc a to je všechno, no tak to není nic moc, kamaráde. Nemůžu naučit nějaké gesto nebo něco? Počkej. No nemůžeš, no tak nic. Modifikuj. A tohle to je, jasně, zpátky na plus pětky, jasně, tak jo. Bye bye. Jo, tady to nenávidím, tady nesmím chcípnout, tady to je tak ohubu. Tady jsou, totiž takový hajzlí. Tak už jedou. Prostě kolečka to jsou, jo. Tam už vidíme jedno, a už jede. Pojď sem. Wow, wow, wow. Čum to na to, vole? To jaký damage dál, vole? Tak pojď. Zab ho, dobré. Čum to na to, on prostě to jsou, já nevím, jak to popsat, jsou prostě kostry, mají tam kolán a jako seriózně váží, že se tomu těžko vyhýba, jo. A když na vás narazí, tak jedou a nepřestanou, tak jo. Kde jsou další? Vole, slyším. Já se radši budu držet takhle vzadu. Pojď sem. Odkáď, odkáď, dobré, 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 dobré. Pojď. Sejmi ho. Uah! Dobré. Ten je dole. Ne! Au, vole. Pojď. A další! Do prdele, ne! Ne, oši. Wow! Do prdele, oši. To si děláš prdel. To nejde. Ty vole, za celou tu cestu běžáš sem. Já jsem normálně na Kindlu Bonfire, to seru, fakt jakože. Dámy a páni, já jsem teďka někde slítnul, já nevím kam úplně, já teďka trošku tak asi umírám, no, takže asi tak. Oh. Dobré. Umři! Uah. Oni se stejně asi oživí, že jo? No tak pojď. Tak pojď, aj, vem si to, co to je? Darmucin zranění, nějaký prsten jsme našli, běž. Tak jo. Slítli jsme tady někam, kaj si to pryč. Kam to vede? A já nevím, tam bylo secret napsané, jak jsem prostě do secretu jenom, že jo? A teďka nevím, kde jsem, tak trošku. Jinak jste si teďka mohli všimnout, že mám jinou zbroj. Já jsem si dal vlastně lepší zbroj, protože vlastně, jak mi ty kola úplně rejpovaly. Wow, tady seš, ty parchante. Jak mě ty kola rejpovaly. A do prdele. Ne. Uhni. Heal. Ne, ty mrcho. Ty vole, dej si ten štít. No, teďka další, že jo. Teďka umřu, no, protože jsou tady prostě jak nasráno, že jo? Já to jebu. Dobré, žiju. Seru, ale nějakého necromancera. Jo, tady je tenhle ten, jasně. Vole! Zastaní parchanti. Pojď. Wow. Jenže to není všechno, že jo?
No nic, já zase tady střihnu a já potřebuju se fakt jakože dostat jakože na tomto místo, no, kde jsme vlastně minule skončili, no, takže asi takhle. OK, mám teďka celkem dobrou zprávu, našel jsem totiž ten skrytý bonfire, který jsem tam celou dobu hledal, takže teďka se jakoby spávneme o něco blíž a hnedka tu cestu znám k tomuhle kováři, takže, ne, k tomuhle, pardon. A takže se teďka tady hnedka dostaneme a uvidíme teda. Musíme se teďka ještě rychle dostat tomu bossovi, ale to půjde celkem těžko, když tady jsou ty zastrané kola, které mě určitě budou ještě rejpovat. A už jedou všechny, vole. Tak pojď, pojď, pojď. Wow. A dobré, dobré. Netrefil to, au, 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 au. Ustup. Pojď, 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 dej si double. Hehe. Tak jo. To bychom měli. On tam půjde ještě vlevo, tam bude ještě takový debil, prostě ten Dragon Knight, nebo Dragon Knight, vole, ten je z Doty. Ale bude to prostě cripple, tady jsou takové kolečka, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď. No pojď. No prdele, já si uskočím blbě. Tak pojď za ním. A dej mu hit. Aha, tak. A tady by měly být ještě dva teda, pokud se mě paměť neklame, je tam ještě jeden, že jo, no jasný, tak pojď vole. A do boku. Aha. Jedem, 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 pojď, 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 pojď. Sejmi jo. Do piči, ne, dobré, dobré. Wow, to jak jsi udělal? Běž po něm, ty vole. No, ty jo. Tak jo, to bychom měli vyřešený tady tenhle ten problém, ty vole. Co ty tu děláš? Odbouchni se, odbouchni se. Ty mrcho jedna. Umři. Tak. Ještě tady tuhle odbouch. To si děláš prdel. Jo, to už je ten rytíř, tak to jo. Ještě, pojď. Do prdele. Wow. To bylo hodně těsný. With Titan Chunk. Tak jo. Huh. Tam ještě svoje duše. Pro ně si teda i hned zajdu. A potom už teda můžeme jít rovnou k tomu bossovi, no. A potom tady tu epizodu ukončíme, protože už takhle jsme přes čas a... A takhle no, tak tady by měly být teda cripplové hnedka, vedle. Tak pojď. Au, no ten mi dá hit, jasně. Ty vole, kámo. Tvoje muška je jak ty vole, nevím co, teďka mě nenapadá žádné normální přirovnání. Vole. Vždyť jsem vás zabil, ne snad. Až teďka se to počítá, jo, no tak jo. Vedle. Haha, tak. Tady by měl být žebřík, kde seděl tam ten cripple. Který se nám vysmíval, jak nás tam zabijí ty kolečka zasrané, vole, tak. Ne. Výborně. Tady si to nějak extra, jakože ne to, počkej. No jasně, tady jsou. Oh. Very nice, jo, tady teďka slítnout, jasně. Tak a nezabít se při tom hlavně, a tady je ten item, no. A? Tak, Soul of the Proud King. Výborně, a tady teďka můžeme skočit rovnou dolů. Tak, ještě si to vyhýlujeme a svrkneme rychle na toho bose teda, no. Máme dvě Estus svazky, myslím, že bychom nám to ještě mohlo vystačit tomu dalšímu bonfireu. Ono totiž tam za tím bossem je taková hrozná cesta, jakože nic moc, opravdu. Kde budou takový hajzlí, že, no hajzlí, spíš tam bude tma. Bude tam zasraná tma, já zkusím k tomu bonfireu ještě dojít. A uvidíme teda. Byl bych sakra velice rád, kdybych k němu došel. Máme lucernu, takže bychom si měli odsvítit jakoby to, no. To místo, tak jo. Tady by teda už měl bejt jít dole, no. Tak jdem na to. No, tak to je on. On není fakt, on fakt jako není tak silný, jak se zdá, jo. Umí jen tady tohle, umí se teleportovat, je něco jako líh v dotě prostě. Tak ještě jednu. No jasně, jasně, bojte si dole.
No, trefit se ještě do něho, co? Ty vole, kam šel? Tu je, tu je. Já se prostě do něho netrefím. No. Jo, to není on, tak to bude on. Pojď! Ty vole. Není vás nějak moc? To seš ty vole. No jasně, to si ty. Tak pojď. Je dole. Jak říkám, nic extra těžkého to není. Má fakt málo HP, Great of Kindling, jasně. Tady kvůli toho, nebo tady díky tomuhle tomu můžeme, myslím, že jakoby... No tu masku! Můžeme... Jakoby ty zbraně tuším na plus 15 dát, tuším, je to ono nebo ne? No a teďka si mohu nesmyslet, to je to jedno. Tady ten boss, jeho příběh, co jsem tak slyšel, tak ty tři masky, to byla, tady vlastně byl týpek, že jo, a měl dceru a měl ženskou, ale oba dva mu chcípnuli a tady díky tomu se snažil jakože oživit, ale povedlo se mu to vlastně jen tak, že byli jakoby spojeni, no, tak jsem to zjistil a Agrelus to úplně luxusně vysvětlil, podívejte se na jeho video určitě z Dark Souls. Tak jo, počkej, mi stavili tu masku. Jo, teďka máme tu masku úplně, jasně. A jsme i jakože rychlejší, no, bez té masky. Já si asi nechám teďko. No i když. Já si teďko nechám. Protože zakra. Ale ne, já si dám radši do příští části. Teďka se ještě nechám tu Havlovu. Tak. A musíme teďko jít nahoru někde. Kudy to vedlo? Tady by měly být někde schody. Jo, tady. Teda schody. Žebřík. Tady? Jo, tady, dobré, já jsem jen slepej. Výborně. A máme lucernu, takže to je OK. Tady totiž bude tma, jak v prdeli, jako seriózně. A čom tato, jo? No, a je to tady. Je to tma jak v řití, jenomže my máme lucerničku, my máme lanterničku z amnézie, takže... Takže tak, počkej, ale kde ji máme? White, lucern. Jste mi viděl. Tady, v tomhle tom. No, tak tady jsou klíče, že jo, tak to asi hovno. Lucerna, tak tady asi nebude v tom. Nebo jo? Tak jsem asi slepej nebo blbej. Počkej, lucerno. Vím, že jsem ji našel. Diving, throwing, dungepie, hammerbone. No tak, kde je? Neříkej mi, že jste zařazili do zbraní, vole. Jo, kromě toho jsem ještě takovou kosu, se kterou se hraje hodně na dexteritu, ale já ji nebudu používat, protože máme ty svoje velké zbraně, že jo? Tak jo. Kde ale je ten? Kde je ten lucern? Tak jsem kripl já nebo ta hra? No tady asi nebude. Kdyby v všech prstenech byla? Ne. Ona musí být tady v tomhletom. Ale proč to není? Nebo jsem jen takovej kripl, že ji prostě nevidím. No, prostě tu není. Ty vole, když jsem ji našel. Když jsem tu lucernu našel, vole. To čo je toto? Co se mu ta hra vyjebává? Ty vole. To jsem z toho jelen teda, no tak to je pěkný, teďka pojem po tmě. Tak jo, no. Ty vole, počkej, mě to nějak nedá, vole. Já jsem tu lucernu našel. Přísahám. Počkej, orange. No ne, ona tady prostě není v těch itemech. Já fakt nevím, kam mohli strčit tu lucernu. Tady? No ne, tady asi hovno. Těch zbraních asi taky nebude, ty vole. Tak to mi vyserv oko, ale. Není tu. No tady asi taky nebude, že jo? Protože sakra je své na oblečení. No není tady. Do prdele, tak kde je, vole? No, jebu na lucernu, půjdeme hezky podle světel. Aha. Tak, opafrně. Já fakt tu cestu neznám, jo? Takže je možný, no je možný, je sakra pravděpodobný, že tady jako chcípnu.
Takže potřebuji jen heala. Tady budou totiž parchanti, ti velci z toho hřbitova, nevím, jestli jste viděli. Jo, gianti, no, gianti tady budou na straní, vole. Tak jo, já si musím dát bacha na cestu. Kamo, tě vidím. A ne, že ne. Kuku. No. Nekopij do mě, vole. Tak. Kde on je? On sletěl? Jo, takhle. Haha. Ty vole, ten můj key je úplně... Tak počkej, tady je tohle. Dobrý, dobrý, já fakt nejím teďka kam jdu. Wow, počkej, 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 tady něco nehraje. Tady nikam to nebe... Tam je ten. Jo, tak to opět povede, já fakt nevidím, teďka nevidíte ani vy nic, co pro. Tak jo, tady je tohleto. Tohle se sliduj, tak. Tohle se sliduj. Oh, další. Nekopej do mě, ne, neskazuj mě. Ty spadni klidně, ty spadni, mě jenom nech, vole. Pojď. Tak, druhej, jo, ne, tam je díra, ne. Kurva to bylo. More oceán, kurva to bylo. Tady je další, jo. Umři. Ještě jednu. Tak. Ty vole. Kam jdu? Tady ještě jedna? Aha, tady ještě jeden. Wow, jsem se už lekl, vole, že... Počkej, a tady by už měl být ten bonfire, ne? Ne, žebřík by tu měl být. Jo, tady je žebřík, tak. Pojď. Jo, tam už je bonfire, vidím ho. Jo! Hej. Tak jo. Dámy a páni, myslím, že pro dnešek by to teda stačilo. Došli jsme k bonfireu. A příště půjdeme zabít kostlivce, obrovského parchanta prostě. Teďka nevím, jak se jmenuje, ale je to ten pán nemrtvých. Takže tak. A vlastně my ho zabijeme, to je vlastně ten první lord boss v podstatě, že jo. Takže to zabijeme a uvidíme to, jak to bude. Každopádně, já vám děkuji za sledování toto dílu. Tento díl byl celkem fail, no fail prostě. Jehle, my jsme tady? Neříkej mi, že to je... Wow. Výborně. Pěkná rozhledna tady toho fakt, jako musím říct, že jsme se dostali teďka pěkně daleko. No nicméně, ještě jenom díky moc za sledování toto dílu. V popisku videa je můj Facebook, je tam to Agraelovo video, kde to všechno jako komentoval, že jo, má tam toho bose poraženého a jakoby říká ten příběh k tomu, takže se tam určitě podívejte, ale já se tady myslím, že jste to všichni už viděli, že jo. V popisku videa je můj Facebook, je tam Dark Souls playlist a je tam taky předchozí část, na kterou se můžete podívat, grafice tam jsou a tak dále. Díky moc a nezapomeňte, že home is where the bonfire is, samozřejmě. Čau. Be like, wow. Yeah. My life be like.